Si dalšího videa a dneska to je fakt moje první video na YouTube a dneska si jdem zahrát tady Headball 2. Čau lidi, tohle je můj brácha a my si jdem zahrát přesně s bráchou. Takže se připravte na to schválně, pište do komentářů. Pak se možná v dalším videu zahrajeme bravko. A pište do komentářů, kdo vyhraje, jestli já nebo můj mladší brácha Honzik. Jo, můj brácha zatím musí jít za mamkou. Ale já se nezdávám a musím se ho přidat do friendů. Takže... OK. Tak musíme si tady add friend. Musíme si tady najít. Player 590 39, 590 39, 200 259 6, 259 6 a zkusíme to teda. Cože? Hustý. Tak to je hustý. Máme ho. Mám ho ve friendech, mýho bráchu. A charakter tady. Já nechci tohle. No. Dobře, no. No tak se ho vyupgradenu. Ježišmarja. Otravujou akorát. Já si tady chci mít hezkýho svýho. Tady toho panáčka. Nechci mít tady žádného plešouna. Ježišmarja. Tady nějaký klobouk. Nechcem. Ty na boku nechcem. Nechcem. Nic. A můj brácha si mě vlastně ještě musí přidat. Aha. Takže tady. Friend. Jo, to si dám vlastně můj brácha. Takže friends. Už jsem tady. Můj brácha už je tady. A teďka se přidám já jemu. Takže tady bude psát. Player. Jo, player. Hele, uděláme si 3 hry. 3. Ježišmarja, 580, 19, 286, 286, 55 a dáme tady vyhledat. Takže jsem to já, takže Co? Teď mě má? No tak znova, takže co děláš, Honzo? No, se na něj zdrobím, protože on tam furt traktor. 286. No. Play, takže už mě vlastně brácha má. Takže jdeme hrát spolu, Honziku. Tak jo, já se těším. Tak jo. Ne, ty se dal gola. To si děláš srandu. Ty nubaku. Jo! Je to 1-1, yes.
napište do komentářů, kdo vyhraje, jestli já nebo můj brácha. Dáme 2 hry a po 2 hrách se zjistí, kdo vyhraje. OK. Tak jo, takže... Cože? Oni snad dohoní, já už mám 3. A oni... Jo! 4. 5. 6. Fakt blbá. To se nesmí říkat na YouTube, nebo dostanu ban. 7. Ale to si dal ty sám vlastňáka. Dáme 2 hry a po 2 hrách se zjistí, kdo vyhraje. Prosím, uklidni se. Můj brácha je strašně naštvaný. Podívej, že si dal góla. A těch máš víc než já. To jste byl na koledě? Trošku, jo. Jo, to si dobarvím zítra. Tak. Tu by si motá hlava. Budu si tu motat hlava. Co děláš? Tak poslední hra bude, jo? To je fake, lidi, to je fake. Takže dáme domeček. Tady ten fotbal je fake, víte, já ho taky hraju, to je taky fake. Ale tenhle fotbal není fake. Určitě vyhrajeme oba na stejnou, lidi. Protože můj brácha mě možná v té druhé hře fakt dožene. Ne. Co jsi to udělal? Nic. Jo, aha. No jo, dobrý. Jak se to zastaví? Co? Ježišmarja, s kým to hraju? To není můj brácha. OK, lidi, takže z toho musím úplně vyjít zase. A zase si musím zahrát s bráchou, protože to jinak by nešlo takhle. To by jinak bylo blbě, že jo? Challenge. Tak jo. A už budeme hrát spolu. Tak. Tak máš pičatej trošku ten nos. Kdo já? No. Ty taky. Cože? Co děláš? Taky můžeš udělat. A jak se to dělá? Tady, podívej. A můžeš mi dát góla, tak nemůžeš. Jo! Ale ty máš víc stejně. Juchu, mám 2. Co? To je napínavý. Ne, napínavý jak kráva. Ty vedeš zatím. Tak se ti bude motat hlavička. Motá se ti hlavička. A ty si dáš gól. Což fakt blbá, neklem se. Au! Motá se ti hlavička. OK, lidi? Tak jo.
Můj brácha se mi trošku posmívá. Nějak by byla lepší jak on. Ale nějak se mi to dneska nedaří teďka. Teďka se mi to nějak prostě fakt nedaří. A fakt jako, no, ale stejně vyhrál můj brácha. Takže pro 5-9, takže 5-9 pro mýho bráchu, pro Honzika. A když skončí? OK, takže můj brácha vyhrál, lidi. Tak sorry, můj brácha vyhrál, ale dneska se mi nějak nedařilo. OK lidi, takže u dalšího videa